Vítejte u dalšího dílu archivních případů. Dnes se podíváme na případ nejsmrtelnějšího školního masakru v dějinách USA, který byl způsobený masovým vrahem jménem Andrew Kehoe. Andrew Philip Kehoe se narodil 1. února 1872 v Tecumsech v Michiganu. Pocházel z velké rodiny a měl 13 sourozenců. V dětství mu zemřela matka, ale věk se ve zdrojích liší a tak přesný věk nebudu uvádět. Později se jeho otec znovu oženil, ale to se Andrewovi moc nelíbilo. Se svou macechou neměl moc vřelý vztah a neměli se v lásce. Tedy aspoň ze strany Andrewa a byl taky známý hádkami se svou nevlastní matkou. Když měl Andrew 14 let, jeho nevlastní matka se snažila zapálit sporák, ale olej, který byl v kamnech, na ní vystříknul a poté při zapalování začala nevlastní matka hořet. Andrew svou nevlastní matku pár minut sledoval doslova v plamenech, než na ní konečně vylil kýbl vody. Na následky popálenin tato žena bohužel později zemřela. Sousedé rodiny Kehoeových spekulovali o tom, jestli to nebyl náhodou Andrew, kdo mohl za smrt své nevlastní matky, jelikož kamna měla jakousi poruchu a moc dobře věděli, jaký k ní má Andrew vztah. Jestli Andrew může za smrt své macechy, ale nikdy nebylo potvrzeno. Andrew chodil na střední školu ve svém rodném městě a poté začal studovat na Michiganské státní vysoké škole, kde potkal svou manželku Ellen Nellie Price, která pocházela z velmi zámožné rodiny. Ještě než se Nellie a Andrew vzali, pracoval jako elektrikář a v práci utrpěl úraz hlavy, kvůli kterému u něj docházelo k padání do kómatu a zpátky do vědomí po několik měsíců. V roce 1911 nebo 1912 se Andrew a Nellie vzali a stěhovali se z místa na místo až do roku 1919, kde si společně koupili farmu od tety Nellie poblíž města Bath. Sousedé Kehoeových popsali Andrewa jako chytrého muže, který byl ale velmi netrpělivý a neměl rád, když s ním někdo nesouhlasil. Neváhal pomáhat lidem, ale když nebylo po jeho, tak se naštval. Vždy se oblékal elegantně a čistě a dokonce se během dne několikrát převlékal, když se mu na oblečení objevil i ten nejmenší flíček. Údajně byl ale i velmi krutý ke svým zvířatům a měl dokonce umlátit koně k smrti. Mimo vážné poranění hlavy se zde ukazuje i další výkřičník. Kruté chování ke zvířatům mohlo být způsobeno poraněním hlavy, ale v případě Andrewa není o spojení těchto dvou věcí žádný doložený důkaz. Andrew byl údajně podivný i co se farmářství týče. Podle jeho sousedů totiž pole neobstarával jako normální farmáři, ale zkoušel své vlastní metody. Například, že za traktor zapřáhl 2 sekačky a poté připevnil za traktor 4 tažná zařízení a 2 válce najednou. Byl i údajně šetrný a proto byl v roce 1924 zvolen pokladníkem rady školy v Bath. Andrew Kehoe také bojoval za nižší daně, a to proto, že právě kvůli daním přišel o dost peněz a došlo u něj k finančním potížím. Když byl ve školní radě, byl navíc jmenován oficiálním úředníkem ohledně financí v Bath Township, ale tato pozice mu vydržela pouze rok. Během této doby se jeho žena Nellie nakazila tuberkulózou, což se přeneslo do chronické formy, a návštěvy nemocnic jeho ženy se prodražily, což Andrewa a Nellie Kehoeovi přivedlo k zadlužení, jelikož Andrew již nemohl splácet hypotéku. V létě 1926 Andrew Kehoe koupil přes tunu Pyrotol, což je zápalný plyn vynalezen a používán během první světové války. Tato látka se často používala i mezi farmáři k vykopávání půdy. O pár měsíců později, v listopadu 1926, si Andrew koupil další výbušniny. Tentokrát dynamit v obchodě se sportovními potřebami ve městě Lansing. Nebylo to nic divného, jelikož dynamit byl také používan farmáři. Kehoe ale výbušniny nakupoval chytře. Vždy kupoval pouze malé množství z různých obchodů v různých městech, aby nevzbudil podezření. Sousedé Andrew a Kehoe slyšeli na jeho farmě výbuchy, ale Andrew jim řekl, že dynamit používá na odstranění pařezů. Někteří sousedé mu dokonce říkali dynamitový farmář. V zimě roku 1926 školní rada požádala Andrewa Kehoe, aby provedl údržbu uvnitř školy. Byl známý jako talentovaný kutil a také měl zkušenosti v oblasti elektrikářství. A jelikož byl členem školní rady, do školy měl neomezený přístup a jeho přítomnost nebyla nikdy podezřelá. Před oným dnem, 18. května 1927, Andrew Kehoe naložil své auto různými kovovými předměty a úlomky, například hřebíky, kusy zrezivělých farmářských nástrojů, lopaty a podobně, aby dokázal při výbuchu vyrobit šrapnel, což je starší druh dělostřeleckého střeliva. Kovovými předměty naplnil jak zadní sedadla auta, tak i prostor pod předními sedadly a na sedadlo spolujezdce si položil nabitou pušku. Andrewova žena, Nellie, byla podle záznamů z nemocnice propuštěna 16. května. Bohužel ji ale čekal tragický osud. Nellie Kehoe byla zavražděna svým manželem. Příčina smrti se ukázalo být poranění hlavy tupým předmětem, ale není známé jakým. Její tělo bylo pohozené v trakaři v zadní části kurníku. Kolem trakaře byly poskládané různé drahé předměty, jako například stříbrné nádobí, šperky a taky pokladnička, ve které byly spálené bankovky. Andrew Kehoe do každé místnosti své farmy umístil výbušninu a zvířata svázal ve výbězích, aby nemohla uniknout požáru, který vznikl při následném výbuchu. Andrew nechtěl, aby po Nellie její rodině něco zbylo a nechtěl, aby po ní něco zdědili, a už vůbec ne žádné drahé věci či peníze. 18. května 1927 v 8:45 ráno Andrew Kehoe odpálil své doma vyrobené bomby, které způsobily obrovský požár. Sousedé si požáru všimli a okamžitě běželi na pomoc, zatímco se k farmě sjížděly snad všechny jednotky dobrovolných hasičů z okolí. Když Kehoe odjížděl ze své farmy, zastavil se u skupinky lidí, kterým řekl: "Chlapci, jste mý přátelé, raději odtud vypadněte. Měli byste zamířit do školy." O hodinu později, v 9:45, byla slyšet exploze z místní školy. Záchranné jednotky se okamžitě odvrátily od domu Andrewa Kehoe a okamžitě mířily do školy. Celé severní křídlo školy se zhroutilo. V troskách ležela bezvládná těla dětí a učitelů a jedna ze sousedek Andrewa a Nellie Kehoe popsala, jak z trosek dětem trčely ruce, nohy a někdy jenom hlavy. Děti nebyly k poznání, jelikož byly pokryty prachem či krví a navíc nebylo dostatek lidí, aby byli schopni děti z trosek vytáhnout. Učitelka první třídy Bernice Sterlingová popsala výbuch jako neuvěřitelné zemětřesení, při kterém se nadzvedla celá podlaha školy. Údajně všichni a všechno letělo do vzduchu. Některé děti byly údajně výbuchem katapultovány ze školy. Na místě činu vládl chaos a panika. Zoufalé matky běhaly za učiteli, aby zjistili, co se stalo a jestli je jejich dítě v pořádku. Kolem 100 mužů a žen se okamžitě vrhlo do odklízení trosek, aby mohli obětem ještě pomoct. Kehoe mezitím jel zpět na svou farmu. Monty Ellsford, sousedka Kehoea, vypověděla, jak jel směrem od školy a mával na ní s děsivým úšklepkem. Asi půl hodiny po výbuchu se Kehoe vrátil zpět do školy, kde uviděl jednoho z policistů. Andrew ho tedy zavolal ke svému autu, ale když se policista přibližoval, podle jednoho svědka Kehoe vytáhl pušku a střelil do zadního sedadla, což způsobilo vznícení dynamitu a taky následnou explozi, při které byl zabit Kehoe, zmíněný policista, správce pošty Glenn O. Smith a jeden farmář. 8letý chlapec Cleo Clayton, který přežil výbuch školy, v době výbuchu auta šel ze zřícenin školy a byl zabit střepinou z explodujícího vozidla. Několik dalších lidí bylo zraněno šrapnelem. Při této katastrofě pomáhali stovky lidí z města i okolí. Jedním z těchto lidí byl i místní lékař J. A. Crum a jeho manželka, která byla zdravotní sestra. Po výbuchu svou lékárnu přeměnili na třídicí centrum. Mrtví byli odvezeni na radnici, ze které se stala márnice, a ostatní lidé s auty pomáhali jako sanitky a odváželi zraněné do nemocnic. 13 sanitek sloužilo jako pohřební vozy. Oblastní dodavatelé poslali na pomoc všechny své muže a na žádost o pomoc přišlo na místo mnoho obyčejných lidí. Na místo nakonec dorazilo 34 hasičů a náčelník hasičského sboru z Lansingu. Stejně jako několik policistů z Michiganské státní policie, kteří se snažili řídit dopravu. Zranění a umírající byli převezeni do nemocnice Sparrow a nemocnice svatého Vavřince právě v Lansingu. Při této katastrofě pomáhal finančně i Lawrence Price, což byl strýc Nellie Kehoe. Guvernér Michiganu Fred Green přijel odpoledne po katastrofě a pomáhal při záchranných pracích a odnášel cihly pryč z místa činu. Společnost Lawrence Baking Company z Lansing poslala nákladní vůz plný koláčů a sendvičů, které byly podávány záchranářům v obecním sále městyse. Výbuch zničil severní křídlo školy, ale během pátrání záchranáři našli dalších 230 kg dynamitu, který Kehoe umístil do jižního křídla, které se ale naštěstí nepodařilo odpálit. Pátrání po přeživších a tělech v troskách bylo pozastaveno, aby Michiganská státní policie mohla zařízení odzbrojit. Po dalším provedení rozsáhlého prohledání budovy byla tato akce obnovena. Policisté a hasiči se také shromáždili na farmě Andrewa Kehoe, aby prošetřili požár. Teprve následujícího dne, 19. května 1927, vyšetřovatelé identifikovali mezi troskami farmy ohořelé tělo Nellie Kehoe. Tělo bylo tak znetvořené, že si ho stovky lidí, kteří kolem něj prošli předchozí den, ani nevšimli. Veškeré hospodářství Andrewa Kehoe bylo zničeno a zvířata uvězněná uvnitř stodoly zahynula. Andrew Kehoe měl ale na své farmě tolik nevyužitého vybavení a materiálu, které by doopravdy mohlo hypotéku snadno splatit. Vyšetřovatelé na farmě našli dřevěný nápis, který byl připevněn k plotu farmy, na kterém bylo napsáno, že zločinci jsou vytvořeni a ne narozeni. Vrátíme se ale zase zpátky na místo činu. Americký Červený kříž, který zahájil provoz v lékárně doktora Cruma, se ujal vedení v poskytování pomoci obětem. Velitelství Lansingského Červeného kříže bylo ponecháno otevřené do 23:30 té noci, aby se odpovídalo na telefonní hovory, aktualizovali seznam mrtvých a zraněných a poskytovali se informační a plánovací služby na následující den. Červený kříž také spravoval dary zaslané na zaplacení zdravotních nákladů pozůstalých a nákladů na pohřeb zesnulých. Během několika krátkých týdnů bylo prostřednictvím darů vybráno 5284,15 dolarů, včetně 2500 od dozorčí rady Clinton County a 2000 dolarů od Michiganského zákonodárného sboru. Zajímavostí na tomto případu je i to, že na rozdíl od masakru na střední škole v Columbine v roce 1999 v tomto případě neproběhla žádná státní ani federální legislativní reakce, která by se zaměřila na prevenci opakování takového činu. Jediná reakce bylo to, že byl Pyrotol v tichosti stažen z trhu. Během několika příštích dnů se konalo několik pohřbů. Z nichž nejvíce 18 se konalo v sobotu 22. května 1927. I když nikdy nebylo pochyb o tom, že Andrew Kehoe je skutečný pachatel, muselo nastat vyšetřování, kdy porota byla požádána, aby určila, zda se školní rada anebo zaměstnanci školy nedopustili trestné činnosti z nedbalosti. Andrewův soused Sydney J. Howell ale vypověděl, že poté, co začal požár na farmě, Kehoe ho varoval, aby opustil farmu a aby šel raději do školy. Po více než týdenním vyšetřování a podávání svědectví od různých občanů města Bath, porota došla k závěru, že nikdo ze zaměstnanců školy nepochybil. Porota také došla k závěru, že škola byla vyhozena do vzduchu jako součást plánu a že Kehoe sám, bez pomoci spiklenců, zavraždil celkem 43 lidí, včetně jeho manželky Nellie. A poté Andrew Kehoe spáchal sebevraždu. Tělo Andrewa Kehoe si nakonec vyžádala jeho sestra. Bez obřadu byl pohřben v neoznačeném hrobě na původně nejmenovaném hřbitově. Později se ukázalo, že Andrew Kehoe byl pohřben v sekci chudáků na hřbitově v Clinton County. Nellie Kehoe byla pohřbena její rodinou na hřbitově Mount Hope v Lansing pod svým rodným jménem Price. 22. srpna 1927, asi 3 měsíce po bombardování, zemřela poslední oběť tohoto masakru, Beatrice Gipsová, po operaci kyčle. Byla započítána jako 45. a poslední mrtvá, kterou lze přímo přičíst katastrofě Bath School. Některé zdroje uvádějí, že motiv Andrewa Kehoe k tomuto činu byla psychopatie. Některé zdroje uvádí, že motiv Andrewa Kehoe pro tento čin byly finanční problémy, porážka ve volbách a také psychopatie. Část o psychopatii bych ale brala trochu s rezervou, jelikož nikdy nebylo dokázáno, že Andrew Kehoe doopravdy byl psychopat. Můžeme se ale domnívat, že traumatické poranění hlavy Andrewa Kehoe mohlo nějakým způsobem přispět k takovému chování. Poranění hlavy ale samozřejmě není žádná omluva pro tento čin. Masakr ve škole Bath patří k nejsmrtelnějšímu školnímu masakru v historii USA vůbec. Při této tragické události zemřelo 44 až 45 lidí, včetně dětí od 6 do 14 let, a 58 lidí bylo zraněných.